ten broňák rpíč a... Jak je pati děláš, vole? On je stýdlivé trochu, ale jako chlupatýho čuráka má. Filmuješ to, kurva? Jo. Jak to bez slyšet, ne? Tak se aspoň toho usměje, ne, ty vole? Kurva. S malým pérem. Ahoj, mami, já jsem Broďa. Ale mami, já jsem Broďan Krpíč. Tímto tě zdravím. Nebo to nebo já se zdravím, vole, jakože první, vole, aktuality, vole. Ty vole, neboj se. Neváž se, odváž se. Jaké to, co děláš? Toho nebreš, ne? Tady spolužáku, ty máš na internetu, vole. Dneska mě si jíšeli o tréninku.